Tak dámy a pánové, dobré odpoledne. Vítejte na dnešním jednání zastupitelstva. Vítejte tedy všichni. Jednání je možné sledovat na webových stránkách www.svitavy.cz v přímém audiovizuálním vysílání. Dnes se omlouvají z jednání pan doktor Čadílek a pan doktor Podivínský a Marcel Veselý. Jinak konstatují, že podle prezence je přítomna nadpoloviční většina členů zastupitelstva, takže naše jednání je schopno se právoplatně usnášet. Dále konstatují, že členové zastupitelstva byli na dnešní jednání řádně pozváni a že současně obdrželi návrh programu dnešního jednání. Navrhuji, abychom se tímto programem řídili. Má někdo jiný návrh? Vidím, že ne. Budeme tedy hlasovat o tomto programu. Tak, teď jsme zahájili jednání, jo, ano, tak jednání nám některé věci mění. Tak, teď jsme zahájili jednání a teď budeme hlasovat o programu. O volbě ověřovatelů, kde navrhuji Antonína Bence a Blanku Čuhelovou. Tak pojďme na to. Takže nejdřív ověřovatelé. Nejdřív je zasedání, teďka jdeme volba ověřovatelů. Ano, a systém číslo 2 je volba ověřovatelů. Takže jdeme na ověřovatele. Výborně. Ověřovatele schválili, jinak zapisovatelku dnes určuji Renatu Klemšovou a zápis minulého jednání zastupitelstva je u zapisovatelky. Členové zastupitelstva do něj mohou nahlížet a případně proti němu vznést námitky. A teď se jdeme teda hlasovat o schválení programu. Děkuji, i program byl schválen. Tak, než přijdeme na jednotlivé body, tak možná opět v úvodu jednu záležitost tady ze zastupitelstva, protože se v měsíci září dožívá kulatých narozenin pan doktor Čadílek, tak si dovolím jménem nás všech mu popřát všechno nejlepší. Tak a nyní přejdeme k bodům zprávy o plnění plánu a rozpočtu města Svitavy, kdy je vám předložena tento materiál popisující hospodaření města v prvním pololetí, kde vidíte, že je vlastně celý rozpočet je s ohledem na celkový plánovaný výsledek hospodaření celkem očekávatelný, to znamená schodek ve výši 74,6 milionů korun. Opět vidíte, jak se vyvíjí příjmy, které jsou ve výši 61% upraveného rozpočtu a vidíte zde i čerpání jednotlivých výdajů, které se podařilo hodně čerpat díky svitavskému bazénu, kde vlastně tato velká investiční akce rozpočtu tohoto roku je za námi. Než o tom budeme dál debatovat, tak bych určitě poprosil Jaroslava Kytýra za finanční výbor, jestli by řekl zprávu finančního výboru k danému materiálu. Děkuji za slovo, pane starosto.
Vážené zastupitelky, vážení zastupitelé, finanční výbor k tomuto bodu na dnešním jednání to projednával 3.9. a zabýval se toto zprávou o plnění plánu a rozpočtu města Svitavy a jím zřízených organizací. Jak bylo řečeno panem starostou, příjmy města za první pololetí roku 2025 jsou velmi pozitivní ve výši 61% upraveného rozpočtu. Stejně tak jednotlivé výdajové složky jsou v oblasti běžných výdajů ve výši 49%, takže čerpání přiměřené odpovídající podílu prvního pololetí a kapitálové výdaje ve výši 39%, což jak tady bylo zmíněno, je díky tomu bazénu, ale lze předpokládat, že i celkové čerpání kapitálových výdajů a převod některých položek do dalšího roku bude poměrně malý, čerpání bude velké, to znamená, že se podařilo do rozpočtu zahrnout akce, jejíž průběh a realizace lze očekávat z velké části v roce 2025. My jsme diskutovali na finančním výboru ještě určitá možná rizika ve vazbě na celoroční rozpočet města pro rok 2025 a zde v podstatě vlastně ze strany města i ze strany rozpočtového výboru můžeme říct, že v tyto rizika v danou chvíli nevidíme, to znamená, lze předpokládat, že rozpočet na rok 2025 bude čerpán v běžných výdajích a je pod kontrolou. Kapitálové výdaje, jak jsem ji řekl, budou celkem značně čerpání a daňové příjmy budou nad upraveným rozpočtem. To znamená, budeme se pohybovat mírně v plusových hodnotách na konci roku 2025. V návaznosti na to, co jsem jí řekl, finanční výbor přijal usnesení, ve kterém doporučuje zastupitelstvu města vzít na vědomí zprávu o plnění plánu a rozpočtu města Svitavy a jím zřízených organizací za první pololetí roku 2025. Děkuji za slovo. Já také moc děkuji. K této věci ještě, když zůstaneme u rozpočtu, tak bych chtěl zmínit dvě věci. První je to, že zastupitelstvo nebo následně rada bude vyhlašovat výběrová řízení po dnešních rozpočtových opatřeních na 3 velké akce, které budou hlavně se realizovat v příštím roce, a to je rekonstrukce Zušky, bytová výstavba na Staré kolonii a muzeum Betlému. My teď spustíme výběrová řízení, očekáváme, že budeme mít na konci října, bychom mohli mít rozlepené obálky a vidět, jak výběrka dopadly. Chtěl bych vás zastupitele upozornit, že následně poté svoláme seminář pro zastupitele, na kterém vám ukážeme, jak tyhle akce dopadly, stejně tak, jaký budou mít tyto akce dopad do rozpočtu nejenom příštího, ale i následujících let, abyste byli seznámeni s tím, co to bude znamenat. Už jen ten důvod, proč jsme se rozhodli touto cestou vyjít, je, že příští rok nás čekají komunální volby, budeme dělat rozhodnutí i pro další v podstatě zastupitelstvo a zároveň předpokládám, že všechny strany budete připravovat volební programy a je dobré vidět, jakými finančními prostředky město může v následujících letech disponovat, tak aby i volební programy případně nemalovaly vzdušné zámky, ale byly realistické vůči tomu, co si rozpočtové možnosti města mohou dovolit. Takže počítejte s tím, že vás v průběhu mimo nad rámec zastupitelstva budeme svolávat na seminář, abyste s touto věcí byli seznámeni a viděli, jak se věci vyvíjejí. To je jedna záležitost a druhá záležitost, tak jak zde bylo zmíněno, největší zásah do rozpočtu měl samozřejmě krytý plavecký bazén, který máme za námi. Já moc děkuji všem, kteří se na tomto projektu podíleli, obzvláště Broňkovi Olšánovi, protože Sportes na tom odmakal obrovský kus práce a kdo jste ještě nevyzkoušel, tak doporučuji. A to, že vidíme dneska na sociálních sítích debaty typu horká voda, fouká vítr a podobně, tak ano,
Tyhle problémy na bazéně skutečně jsou, ale jsou od toho, aby se postupně odladily a odladí je začáteční provoz, kdy tam začnou lidi chodit, tak se dají některé věci prostě za chodu odstraňovat, takže i pokud se na vás bude někdo obracet, že vidí s něčím problém, tak si ho nenechávejte pro sebe, pan jednatel je připraven tyto problémy řešit a řeší je průběžně, takže se snažíme všechno vychytávat a jste zodpovědní za chod města, takže budeme rádi, když ty připomínky rychle, operativně budete předávat do Sportesu, který se s tím dobře postupně pere a ty věci rychle napravuje. Tak za mě. Takže ještě jednou, Broňku, moc díky za to, že jste to dotáhli a teďka startujete provoz. Tak, zeptám se, jestli ještě někdo z vás máte něco k rozpočtu. Pokud ne, tak my tuto zprávu bereme na vědomí. Tak, děkuji. Dalším bodem je výroční zpráva o činnosti kontrolního výboru. Máte zde popsáno jednotlivé činnosti, jak fungoval kontrolní výbor. Zeptám se předsedy pana Zelinky, jestli chce něco doplnit. Dobré dopoledne. Ta zpráva je zpracována naprosto standardně v dimenzích zákona, nicméně rád bych poděkoval všem členům kontrolního výboru za práci, kterou vykonali v době od srpna loňského roku do srpna letošního roku, tak při zpracovávání jednotlivých úkolů i přes mnohdy zdravotní potíže, mnohdy potíže i ze zaměstnání, přesto přeze všechny úkoly splnili. Moc krát děkuji. Já také děkuji. Vidím, že do diskuze se nikdo další nehlásí, budeme tedy tuto zprávu bereme na vědomí. Děkuji. Další zpráva je o činnosti majetkoprávního výboru. Předám slovo předsedovi Pavlovi Číškovi. Takže zde máte výroční zprávu opět o činnosti majetkoprávního výboru. Tak jak zde bylo řečeno, je to za období vlastně celého kalendářního roku a je to opět standardně popsáno, mimo jiné i kolik úkonů tento majetkoprávní výbor projednal. Já se také přidávám k poděkování všem členům za účast na jednáních. Samozřejmě je tam jeden člen, který je dlouhodobě nemocen, pan inženýr Dědourek, což je tady vidět i v této tabulce. Nicméně se domnívám, že vesměs jsme při projednávání jednotlivých bodů, ať už šlo o záležitosti materiálu do zastupitelstva nebo do rady, tvořili společný názor k doporučujícím usnesením, tak jak se nakonec schvalovala. Některá byla, nebo především byla pozitivní, pár věcí jsme nějakým způsobem projednávali a vyjasňovali, včetně některých nedoporučení. Takže také i já všem děkuji. Tak já moc děkuji a budeme tuto zprávu brát na vědomí. Tak, zpráva byla vzata na vědomí, akorát tady vidím pan... Problém, jako předseda jsem měl teď problém s hlasováním. Ne jako, že bych byl proti, ale... Nová krabička celá svítí červeně. Dnes. Jo, hele, teď je červený, Pavel. Už je zelený, dobrý. Už je zelený. Takže jsem byl samozřejmě pro, jestli to nejde. No. Tak se všem omlouvám, že bude muset znova hlasovat. Nebo ne? Nebo ne? Taky to nejde. Tak ano, zpráva byla vzata na vědomí. Tak.
Tak, další zprávou bude výroční zpráva o činnosti finančního výboru a předám slovo předsedovi Jaroslavu Kytýrovi. Děkuji za slovo, pane starosto. Podobně jako dva mí předřečníci, finanční výbor předával do materiálu zprávu zhruba za roční období od září do září. Sešel se 6krát a v jednotlivých těch obdobích řešil, tak jak bylo daný programem, jednotlivé body, které následně byly projednávány zde na zastupitelstvu města Svitavy. I já se připojuji k poděkování jednotlivým členům finančního výboru za jejich práci v průběhu celého roku. A v případě, že by kdokoliv ze zastupitelů potřeboval nahlédnout do jednotlivých zápisů, tak jsou k dispozici paní inženýrky Koudelkové. Děkuju. Tak já také děkuji. Vidím, že nikdo se do diskuze nehlásí, budeme tedy hlasovat o navrženém usnesení. Tak, děkuji, zpráva byla vzata. Tak. Máme zde bod číslo 8 dnešního programu, což je nevyužití předkupního práva v souladu s paragrafem stavebního zákona. Tady, jak máte popsáno, jednotliví vlastníci svého podílového spoluvlastnictví chtějí prodat část vlastně tohoto svého spoluvlastnického podílu. A jelikož na tomto pozemku vázne naše předkupní právo, tak nás požádali, zda máme zájem o odkup. Pro nás je důležitá jedna věc, že přestože to předkupní právo nakonec je ukončeno ze zákona k roku 2028, takže náš zájem o tuto záležitost není, protože nepotřebujeme momentálně budovat to, proč vlastně tamto předkupní právo bylo uskutečněno, ale ono se vztahovalo také k tomu, že se jedná o veřejně prospěšnou stavbu podle stavebního zákona, tudíž pořád nám zůstává určité oprávnění vlastně následně případně vstupovat do stavebních záměrů, které by se na tomto pozemku uskutečnily. Tudíž tady se předkládá doporučení zastupitelstvu nebo souhlas s nevyužitím předkupního práva a s vydáním potvrzení o zániku předkupního práva. Vše je znázorněno v přiložených přílohách. Pokud není dotaz, prosím tedy o hlasování. Návrh byl přijat, děkuji. Bod číslo 9, nabytí pozemku, pozemkové parcely 1291/12 v katastrálním území 40 lánů. Zde tady máte popsánu záležitost, kdy máme, nebo společnost Kaufland má ve vlastnictví část pozemkové parcely, nad kterou je místní komunikace, chodníky a komunikace. Vlastně pozemní komunikace místní, tudíž vlastně nám bylo nabídnuta společnosti pozemek k odprodeji s tím, že navržená cena dle znaleckého posudku je ve výši 199 580 korun. Majetkoprávní výbor doporučil vlastně k nabytí této parcely pod místními komunikacemi. Pokud není dotaz, návrh na usnesení. Zastupitelstvo města schvaluje nabytí pozemkové parcely podle předloženého návrhu. Prosím o hlasování. Návrh byl přijat, děkuji. Bod číslo 10 je prodej pozemku části pozemkové parcely 2160/49 v katastrálním území Svitavy Předměstí. Máte opět popsáno a především znázorněno v příloze. Jedná se o část pozemku mezi soukromým pozemkem výstavby na ulici Hálková
a tam se jedná o to, že mezi komunikací, která nám bude předávána, a touto výstavbou vznikl proužek 23 metrů čtverečních, což je pro nás nevýznamné, a tím, že společnost RK Mouřenin požádala o odprodej, takže zde je doporučení prodat tento kousek pozemku s tím, že kupní cena je 700 korun za metr čtvereční. Pokud není dotaz, návrh na usnesení je, že zastupitelstvo schvaluje prodej pozemkové parcely podle předloženého návrhu. Prosím o hlasování. Návrh byl přijat. Nyní dochází k bodu číslo 11 a jedná se o směnu pozemků. Máte popsánu tuto záležitost, kdy směňujeme pozemky s fyzickou osobou pana, s tím, že máme zájem scelit dané území, a dohodli jsme se s panem, že on by rád pozemky, které vlastně by zase nabyl, nechtěl, abychom to případně odkoupili, a my jsme se s ním domluvili a našli v blízkosti, tak jak je poznamenáno nebo upraveno na snímku, pozemky města, které bychom vysměňovali. Pro nás je to důležité, protože pod výstavbou právě technické dopravní infrastruktury se pomůžeme pásem pozemku, který by byl ve vlastnictví soukromé osoby, pak je pozemek města, cyklostezka, takže scelíme toto území tak, abychom tam případně mohli řešit terénní úpravy, zeleň, která by vlastně doplňovala území ať už cyklostezky nebo celého vodárenského lesu. Takže zde jsme došli k dohodě s panem o směně pozemku tak, jak to vidíte na snímku, kde vlastně je označen pozemek pana modrým orámováním a směňované pozemky města jsou orámovány žlutě. Pokud není dotaz, návrh na usnesení, zastupitelstvo města Svitavy schvaluje směnu pozemků podle předloženého návrhu. Prosím o hlasování. Návrh byl přijat, děkuji. Další je žádost o prodej pozemkové parcely 1487/2 v katastrálním území Moravský Lačnov. Zde vlastně o to požádala fyzická osoba, paní, a ten prodej požádala z důvodu, že má vlastně bezprostřední blízkosti vlastní pozemek. My jsme to probírali na majetkoprávní komisi a máte tady především důvody, proč se nedoporučilo, nebo proč se nedoporučuje majetkoprávní nebo zastupitelstvu tento pozemek prodat. Jsou tam 3 body, které tady jsou jakoby připraveny, a to je ten důvod, proč neprodávat tento pozemek. Nebudu je teda číst, asi jste se s tím seznámili, takže... Takže pokud není nějaký dotaz, návrh na usnesení, zastupitelstvo města neschvaluje prodej pozemků podle předloženého návrhu. Prosím o hlasování. Návrh byl přijat, děkuji. Bodem číslo 13 je prodej pozemku parcelní číslo 1440/22 v katastrálním území 40 lánů. Vlastník okolních pozemků požádal o to, aby mohl
odkoupit část nebo pozemek, který je vklíněn mezi jeho pozemky, což je historicky část komunikace a je to o výměře 301 metrů čtverečních pro scelení vlastních pozemků, které obhospodařuje. Majetkoprávní výbor prodej doporučil za kupní cenu 700 korun za metr čtvereční. Pokud není dotaz, návrh na usnesení zastupitelstvo schvaluje prodej pozemkové parcely podle předloženého návrhu. Prosím o hlasování. Návrh byl přijat, děkuji. Bodem číslo 14 je majetkoprávní vypořádání vlastnictví pozemku pod bytovými domy. To je běžná vlastně záležitost, kterou zde schvalujeme na základě žádostí vlastníků jednotlivých bytů o odprodej spoluvlastnických podílů pod bytovými domy. Tentokrát se to týká bytových domů Antonína Slavička 33, Felberova 4, 6, 8, 10, 12, 14 a Dimitrova 15, 17, 19, 21. Vše je to za cenu ve výši 750 korun za metr čtvereční. Pokud není dotaz, schvalovali bychom všechny body najednou, tak jak jsou předloženy, takže prosím o hlasování. Návrh byl přijat, děkuji. Bod číslo 15. Prodej pozemku části parcely číslo 864/1 v katastrálním území 40 lánů. Zde bylo požádáno o prodej části pozemku, který se užívá na základě nájemní smlouvy. A vzhledem k tomu, že tento pronajatý pozemek sousedí přímo se zahradou ve vlastnictví žadatele, takže požádal o odkoupení. Majetkoprávní výbor projednal, doporučil kupní cenu za 1000 korun za metr čtvereční, včetně nákladů na geometrický plán. Takže pokud není dotaz, návrh na usnesení, zastupitelstvo města schvaluje prodej pozemku části pozemkové parcely podle předložených návrhů. Kdo je pro? Pardon. Prosím hlasování. Návrh byl přijat, děkuji. Bod 16 je opět předkupní právo. Je to obdobná záležitost, jako jsme schvalovali vlastně v bodě číslo 8. To znamená, tady máte popsáno, opět nás žádají vlastníci pozemků o to, jsme předkupní právo abychom vlastně nevyužívali, nebo majetkoprávní výbor doporučil schválit nevyužít předkupního práva k této části pozemku a tudíž se zde předkládá souhlas s nevyužitím předkupního práva s vydáním potvrzení o zániku předkupního práva. Je to v jiném území, je to vlastně v lokalitě u Langorova lesa. Pokud není dotaz, návrh na usnesení, souhlasí se s nevyužitím předkupního práva s vydáním potvrzení podle předloženého návrhu. Prosím o hlasování. Opět ne. Posuneme se dál. Opět se mě nepodařilo technicky se probojovat, abych hlasoval pro. Nyní máme směna pozemků se společností Styla. Já možná tady bych poprosil pana starostu o to, aby... Já bych potřeboval dvojku, nejdřív dvojku a pak jedničku.
vlastně má pozemky vlastně vlevo od této kolmé čáry, to znamená, toto jsou pozemky města, to jsou všechno pozemky společnosti Styla. Takže vzájemně jsme koordinovali veškeré přípravné práce, ať už se týkalo studie zástavby, veškeré fázi projektových dokumentací, až do nynější doby, kde vlastně na základě společných prací na stavebním povolením prováděcí dokumentace pro výběr zhotovitele máme připravenou veškerou dokumentaci pro to, aby mohlo být zahájeno výběrové řízení na kompletní technickou infrastrukturu, tak jak ji tady všichni vidíme. Jedná se o to, že se tady bude vodovodní řád, kanalizace, oddílná splašková, veřejné osvětlení, parkoviště, komunikace, chodníky, připojití k jednotlivým pozemkovým parcelám. Základem na začátku té dohody bylo to, že si vesměs hradíme veškeré náklady, které se vztahují k technické infrastruktuře u každého velkého pozemku, který je rozdělen na jednotlivé pozemky pro výstavbu rodinných domů. Poprosím teď na tu druhou. Takže takto vyplývá, jak budou vypadat společně pozemky, které budou připraveny tou technickou infrastrukturou, která se vám tam ukazovala. Dobře, jsou pozemky města s tím, že na kompletní této lokalitě by mělo být 13 pozemků pro výstavbu bytových domů, což jsou tyto horní pozemky. Následně jsou to pozemky pro dvojdomky, to je v tomto místě, a pro souladomky, které jsou zde dole vlastně na okraji celé zóny. A tohle je právě ten pozemek, který jsme schvalovali směru s panem. Tady vidíme, že větší část vlastně investice do toho území je na naší straně, což vlastně je o tom, že my máme na našich pozemcích 7 domů pro bytovou výstavbu a 27 pozemků pro bydlení, což je 11 pozemků pro individuální výstavbu, což je dole, a vlastně 16 domů, kde to jsou vlastně 8 dvojdomů. To samé je vlastně má společnost Styla. Sjednotili jsme se na investici, kterou bychom pak společně v rámci prodeje žádali o vlastnících, po stavebnících, tak abychom celé to území sjednotili. Tak toto je všechno připraveno a v současné době bychom schvalovali další spolupráci se společností Styla, protože budeme dělat společné výběrové řízení. Tak jak jsem říkal, každá část si, nebo každý na svých pozemků si bude spolufinancovat svoji část a společně budeme financovat tu část, která se týká této části, především ulice u Kojeneckého ústavu, kde potřebujeme rozokruhovat ulici u stadionu, takže se tam budeme o tu investici nedělit. Co se týká konečné fáze, takže po ukončení, myslím, že jde na tu další, na tuto ruku. Takže v rámci smluvních stavbů bylo, tak jak to děláme u developerských projektů, dohodnuto, že vlastně po dokončení nám ty části pozemků, včetně té infrastruktury, což je to vody, ještě prosím tě na tu předcházející, tam na tu ještě tam na ty další. Takže tady je vidět, že my bychom měli s tou technickou infrastrukturou, která bude vybudována společností Styla, což je to modrý, což je tato část,
případně prodej pozemků, nebo se chtěli podívat na studii na to, jak to bydlení vypadá v tom území, protože podle té regulace se pak bude řídit zástavba, tak samozřejmě můžete mě navštívit. Takže pokud k tomuto bodu není žádný dotaz, takže bychom schvalovali tyto body najednou tak, jak jsou v návrhu na usnesení. Já je číst nebudu, takže tím pádem prosím o hlasování. Návrh byl přijat. Děkuji. Bodem číslo 18 je zpráva o kontrole hospodaření a závěrečný účet dobrovolného svazku obcí mikroregionu Svitavsko za rok 2024. Opět se to schvaluje v souladu se schválením valné hromady dobrovolného svazku mikroregionu s tím, že každá obec vlastně předkládá tuto zprávu na vlastním zastupitelstvu. Pokud není dotaz k tomu, takže vlastně bereme na vědomí zprávu výsledku kontroly hospodaření a závěrečný účet. Prosím o hlasování. Děkuji. Dalším bodem je odstoupení od realizace projektu fotovoltaiky na senior centru, tak jak je zde popsáno vzhledem ke technickému řešení konstrukce střechy. Aktuálně nechceme čerpat dotaci na budování tohoto projektu. Otevírám k tomu diskuzi. Vidím, že se nikdo nehlásí, budeme tedy hlasovat o navrženém usnesení. Děkuji, bod byl schválen. Dalším bodem je snížení rozpočtu z důvodu přidělení dotace na stejný účel. Tak, jak je zde popsáno, tak v základní škole TG Masaryka snižujeme příspěvek o 270 000. Vidím, že do diskuze se nikdo nehlásí, prosím tedy o hlasování o navrženém usnesení. Tak, děkuji. Další jsou žádosti o poskytnutí investičního a neinvestičního příspěvku ze ŠMŠ Sokolovská. Zde máte vlastně úpravu v rozpočtu na navýšení příspěvku 270 000 na rekonstrukci havarijního stavu vodovodní přípojky do objektu, což bylo vlastně na žádost vodárenské, letos o prázdninách vlastně zrealizováno a opraveno. A dále je tady na redukci nestabilních stromů, což je do provozních výdajů, kde byla zjištěna houba v kmenech a na důsledku toho muselo dojít v létě ke skácení, okamžitému skácení stromů. A poslední věc je oprava komunikace, protože jste si jistě všimli, že kolem sportovní haly a vůbec na Chelčického docházelo k budování teplovodů a docházelo tam ke kopání výkopovým a protože v areálu té mateřské školky bude vlastně se opravovat komunikace v plné šíři, jak jsme se dohodli na příspěvku města na tuto úpravu, tak aby tam nezbyl jenom pruh, ale udělalo se to kompletně. Tak to je vše v součásti tohoto materiálu. Otevírám k tomu diskuzi. Nikdo se nehlásí, prosím tedy o hlasování o navrženém usnesení.
Děkuji, bod byl schválen. Další jsou úkony zřizovatele týkající se zase ZŠMŠ Sokolovská a je to úprava zřizovací listiny, kde přidáváme do majetku novou kreativní a vzdělávací učebnu, která vznikla z projektu MAS. Nikdo se nehlásí, prosím tedy o hlasování. Děkuji, bod byl schválen. Dalším bodem je uzavření dodatku číslo 1 ke smlouvě s tělovýchovnou jednotou Svitavy. Je tam zvýšení příspěvků na vlastně pronájem sportovišť, hlavně je to dáno krytým plaveckým bazénem a dalším hodinám navíc na tomto sportovišti, ale jsou tam i další sportoviště, které si Teje objednala větší počet hodin, takže zvyšujeme příspěvek. Nikdo se nehlásí, prosím tedy o hlasování. Děkuji, bod byl schválen. Dalším bodem je označení nové ulice. Možná si vzpomínáte, minule na jednání zastupitelstva jsme na to upozorňovali a navrhujeme ve městě, aby vznikla nová ulice na konci Lánů, která ponese název podle našeho partnerského města na Ukrajině Perečínská. Otevírám danému bodu diskuzi. Jelikož se nikdo nehlásí, prosím tedy o hlasování. Děkuji, bod byl schválen. Další je souhlas s žádostí o dotaci. Tentokrát se jedná o projekt Kuželny. Je to věc, kterou jsme tady schvalovali už i v minulosti, jelikož Národní sportovní agentura bude vypisovat opět program, do kterého bychom mohli zkusit požádat o peníze na opravu tohoto objektu, tak potřebujeme souhlas zastupitelstva města, což je tento bod. Otevírám danému bodu diskuzi. Jelikož se nikdo nehlásí, prosím o hlasování. Děkuji, bod byl schválen. Dalším bodem je strategie sociální inkluze města pro rok 2026 a další roky. Je to opět dokument, který řeší koncept sociální inkluze ve vyloučených romských lokalitách ve městě a na tenhle projekt v podstatě, který tady dlouhodobě ve městě realizujeme. Pokud chceme i nadále čerpat prostředky na tuto sociální práci, je nutné tento materiál schválit. Zeptám se, jestli někdo k tomu něco chcete. Vidím, že nikdo, prosím tedy o hlasování o navrženém usnesení. Tak, děkuji. Dalším bodem jsou rozpočtová opatření města na rok 2000, v rámci rozpočtu 2025 a opět v navrženém materiálu vidíte jednotlivé přesuny v rámci rozpočtu, které jsou v tomto materiálu navrženy. Já k tomu otevírám diskuzi. Vidím, že se nikdo nehlásí, prosím o hlasování o navrženém usnesení. Děkuji, tento bod byl schválen. Tak, tím jdeme do finále, je tady před námi různé, jenom poprosím, že od Jitky mám pokyn na kolem parku, tak jenom se ptám, jenom zvedněte ruku, kdo jdete do různého, kdo budete mít vystoupení.
1, 2, 3. Tak já si dovolím teda, že je připraveno, tak vyhlásit 15-minutovou pauzu na párek. Teda. Děkuju. Tak a budeme pokračovat dále v různém a první se hlásil pan doktor Čadílek, takže mu předávám slovo. Jo, poprosím o přihlášení, ještě jenom na... Jo, tak, dobrý. Já jsem se chtěl zeptat, nebo požádat, myslím si, že všichni jsme si všimli, že celá řada těch ostrůvků při přechodech pro chodce velmi trpí a je ničena. Rozhodně to není osobníma autama. A dá se říct, že tak zhruba obden při své cestě mezi Svitavama a Litomyšlí tam potkávám kamiony. Jestli by bylo možné apelovat víc na policii, aby toto víc kontrolovala, protože mnohokrát jedu třeba z Litomyšle za kamionem. Je krásný, že se udělalo to memorandum, začlenila se ta silnic do nižší kategorie po vybudování obchvatu. Dálkový autobusy samozřejmě tak jezdí, lidi podle navigací to taky navádí dokola přes obchvat, ale celá řada kamionáků si to zkracují si to třeba právě pro cestu ať už na Brno, ale i na Poličku, že aby nemuseli objíždět to celé dokola a nejsou to kamiony, které by třeba, to jsem se přesvědčil, když jsem je nepředjel a jel jsem za něma tu cestu až do Svitav, nezastavili v žádné z obcí, nezastavili u Kvanta, prostě pokračovali dál do města, takže ta frekvence je opravdu poměrně výrazná. Jo, já moc děkuji za podnět, spojíme se s dopravní policií a dáme jim tohle za úkol. Já hnedka poprosím paní Šnekovou, aby to brala hned jako úkol na přípravu dopisů. Děkuju. Tak další se hlásí Blanka Čuhelová. Já jsem se chtěla vrátit k té staré kolonii, chtěla jsem se zeptat, kdy se tam začne stavět, toho Kojeňáku, a jak se tam bude řešit doprava. Budeme chtět začít stavět na jaře. A co se týká dopravy, tak doprava, když vezmu zahrádky, tak předpokládám, že první krok v té etapě bude vybudování komunikací vlastně na volném zemědělském teď pozemku, tak aby se najíždělo ulici u Kojeňáku. A potom v momentě, kdyby se uzavřela ta ulice u Kojeňáku, tak musíme dořešit záležitost nájezdu ke kojeneckým ústavu nebo k tomu dětskému centru. A co se týká bytových domů, tak vlastně tam to bude řešeno přes parkoviště k tomu dozadu k těm bytovým domům a zahrádkáři, že by to objeli. Ono se tam asi toho moc vymyslet nedá. Samozřejmě je mi jasný, že tam budou vznikat problémy, ale budeme muset jakoby průběžně řešit. No, tam to bude složitější, protože tam se ještě staví ty baráky vlastně Mouření, že jo, tam vzadu, tak to je taky stará kolonie, tak tam asi jako ta doprava bude dost posílená. No. A pak mám ještě jeden dotaz, kdy se bude otvírat cyklostezka na Koclí hřeb. Měla by být hotová do konce září a úplně dokončená, včetně zeleně, do konce října letošního roku. Jinak víme, že už občané města jezdí po staveništi a kontrolují jeho stav, že je velmi dobrý, když tam momentálně je to stále staveniště, je tam zákaz vstupu. Ale tak, jak jsme se i dnes na kafárně přesvědčili, tak jsme dostali pozitivní pochválení, že asfalt je dobrý, že se tam jezdí pěkně, takže je využívaná. A minulý týden tam betonovali i ten altán, takže i tohle to běží a mělo by to být, zkusíme nastavit nějaký finální termín toho otevření, ale pokud si chcete do diářů dát jiné otevření, tak to je možná pro vás zajímavé, protože cyklostezka na Koclířov se sice oficiálně otevře, ale už přeci jenom bude padat víc listí a těch cyklistů už tolik nebude ke konci října.
Ale kdybyste chtěli jeden zajímavý termín, tak v sobotu 11. října bude otevřena celý den dálnice Opatovec Janov pro cyklisty, no, pro bruslaře, takže kdo jste milovník těchto aktivit, tak si můžete vyrazit si v sobotu projet na kole po dálnici po tomhle úseku. Já jenom apeluji opět veřejně, to, co říkal pan starosta, u té cyklostezky pohybujou se cyklisté po staveništi. V momentě, kdy se tam něco stane, tak nejenom, že se zedře cyklista, ale mají velký problém samozřejmě stavební firma. Nicméně u takovýchto staveb se to těžko dá omezit úplně tak, aby se tam nikdo nedostal. Jenom i těm, kteří tam projíždějí, tak jsem apeloval, ať jezdí velice opatrně, ale spíš ať tam nejezdí ještě. Je to těžký, máme podobný projekty u Rybníka, problémy na Rosničce na Hrázi, kde je to také staveniště, ale čilý ruch je stále po Hrázi, takže i tam se snažíme lidi mírnit, ale ten plot by musel vést až do Rybníka, aby lidi tam nevstupovali. Tak další se hlásil předem do diskuze Broněk Kolšán. Dobrý den, dámy a pánové, já bych jenom rád za sobotní akci Volnočasový festival chtěl poděkovat Tondovi Bencovi a nepřítomnému Ondrovi Komůrkovi. Přece jenom je to akce, která má nějaký zvuk již ve městě a dává na vědomí všem občanům, jak je možný zabavit ve svém volném čase jejich děti. Já moc děkuji a musím se k tomu přidat. A kdo z vás jste vyrazil, tak ta široká paleta aktivit, která ve městě se organizuje, je jako úžasná vidět to v jeden den na jednom místě. Jako fakt tohle velký dík patří nejenom vám chlapi, ale i všem organizacím, kteří do toho šli naplno a bylo i příjemné, že přijížděli lidi z širokého okolí, z jiných měst do světa to pojmout jako i způsob, jak si vyzkoušet spoustu sportů na jednom místě. Nevím, jestli to do mě chceš doplnit. No já jenom asi doplním, tak kdo navštívil, tak díky za účast. Určitě připojím taky poděkování, hlavně těm organizacím, sportovním klubům, protože vlastně všechny ty aktivity, což bylo nějaký 23 stanovišť, pak kulturní program na pódiu, tak dělali ve svém volném čase a myslím si, že to je potřeba smeknout před všemi, kdo se tomu věnují. A zároveň využiju taky a poděkuju Sportesu, protože ono to není jen o té akci, která byla v sobotu, ale myslím, že celý ten víkend byl náročný a tady i jmenovitě, protože ten nám dělal velkou podporu a support v tom, aby ty akce proběhly a mnohdy se na to zapomíná, že tyhle důležité složky tam taky jsou. Takže díky všem a jinak teda doplním ještě, na té akci se prodávaly hrací karty, samozřejmě, jak je ten trend, nebo nevyužívají se vždy, chodí lidé i bez toho, aby si hrací kartu koupili, nicméně my jsme se o tom bavili s Alenou, že vlastně možná důležitější je, že vůbec vyrazili ven a člověk pomine to, že si tu kartu nekoupili, nemohli získat odměnu, ale každopádně aspoň vyrazili ven a hýbali se. Jinak těch hracích karet vlastně taková naše vedlejší evidence je, že se jich prodalo ke 400, takže to je, myslím, že taky hezký. Byl to fajnový sobotní odpoledne, večer. Takže díky všem. Jo, já moc děkuji a ještě samozřejmě patří poděkování, protože tady vidím i ředitele našich kulturních organizací, tak děkuji nejenom za teď poslední top týden, ale i za celé kulturní léto. Myslím si, že kdo chtěl najít kulturu ve Svitavách, taky našel, těch aktivit bylo spoustu a bylo velmi příjemné, že fakt lidi chodí, že se naučili chodit, tak to, jako je to potěšující. My teď momentálně připravujeme kulturní kalendář na příští rok. Pokud byste měl někdo nějaký zajímavý podnět, jak něco vylepšit, tak budu rád klidně, když se ozvete. Máme k tomu příští týden sezení, budeme to nějakým způsobem skládat, i tu dramaturgii těch jednotlivých akcí, tak neváhejte klidně se ozvat. Příští rok nás čeká rok oslav, takže i připravujeme vlastně sérii aktivit, jak se k těmto oslavám, jak ty oslavy uděláme.
No a protože lehce s oslavou je spojená i zakládací listina města Svitavy, tak pokud ji chcete vidět, tak panu řediteli se podařilo jí poprvé v životě dostat tu zakládací listinu do Svitav, takže pokud ji chcete vidět, tak příští týden už můžete vyrazit do muzea a bude k vidění něco, co tady nikdy nebylo a kdo ví, jestli tady ještě někdy bude. Takže pokud to chcete vidět, tak se na to určitě přijďte podívat do muzea. Tak, další se hlásí Harald Čadílek. Když jsme u těch aktivit, co se ve městě pořádají, tak sice to s městem a s městskýma organizacemi nemá nic společného, ale přesto bych to zde rád zmínil. V pátek proběhlo 13. ročník Svitavského tenisového srdce, což si myslím, že je naprosto ojedinělá, výjimečná a úžasná akce, pořádaná zde ve Svitavách. V podstatě nadšenci, kteří vytvořili tady už letitou tradici a jedná se o akci charitativní, kdy rok od roku ta částka stoupá a přímo po skončení akce jsou obdarováni postižení. Je to opravdu úžasná akce. Letos se vybralo už přes 1 000 000 korun, které byly rozděleny přímo na místě těm postiženým a musím říct, že tolik lidí, kteří se tam účastní a opravdu mají to velké srdce a dávají ty peníze přímo, tak to je opravdu něco neuvěřitelného a myslím si, že málo kde uvidíte 50 a více chlapů na jednom místě, kteří by všichni měli v tu chvíli mokré oči, jak je to opravdu náročná situace a jak je to krásný, když takhle se pomáhá. Takže já děkuji pořadatelům této akce za tuto nevšední záležitost, kterou zavedli ve Svitavách a která běží dál. No, moc děkuji. Je to tak, vždycky to přitáhne i spoustu zajímavých lidí do města a je to dobře, že určitě moc díky všem, kteří se do tohoto projektu zapojují. Zeptám se, jestli někdo další chce ještě do různého. Pokud ne, tak jenom já se omlouvám, jsem vás teď na konci srpna už atakoval, už jsem byl možná protivnej ve svých mailech, ale vyzýval jsem vás k nějaké aktivitě v rámci partnerské spolupráce. Měli bychom si uvědomit, že máme 5 partnerských měst, se kterými to partnerství udržujeme a byl bych moc rád. Já chápu, že za to se politické body moc nezískávají za výjezd do jiného města, ale práce zastupitele skutečně spočívá i v nějaké reprezentaci města. Chtěl bych vás moc poprosit, když se tyto aktivity připravují o vaši aktivitu, přeci jenom je to dost časově náročná záležitost a tak jsme si to i v radě rozdělili, že každý jedeme někam, že se o to podělíme, ale bylo by fajn, protože vždycky vyráží vlastně minimálně posádka auta, tak aby i jsme měli bez problémů, jako bylo vždycky dobré tu posádku naplnit a ne několikrát prosit, aby jsme vůbec dali sestavu dokupy. Tak moc děkuji a vyzývám v této věci k aktivitě. Za mě vás mohu jenom potěšit v tom, že nás čeká vlastně tuto sobotu výjezd do Střelína, kde teda jede už delegace, je schválená, tak jak jste se přihlásili, kde budeme slavit ve městě Střelín 10. výročí spolupráce a poslední výjezd nás čeká na začátku října do partnerského města Žihar nad Hronom. Vzhledem k tomu, že my tam jedeme rozvíjet a domlouvat nějakou spolupráci na příští rok na oslavy, tak pojedeme s panem jednatelem, s ředitelem SKSky a s vedoucí odboru školství, takže tentokrát vás zastupitele nevyzývám a budu brát úřednickou sestavu na tuto cestu a tím pádem by pro letošní rok měly být zahraniční cesty za námi, nicméně další rok se bude chystat, takže vás budu pak po novém roce znovu nějakým způsobem kontaktovat a předem děkuji za rychlou reakci a naplnění jednotlivých termínů, abych vás nemusel protivnými maily obepisovat na podruhé a na potřetí. Děkuji.
Tak vidím, nevím, jestli ještě někdo z kolegů něco chcete. Pokud ne, tak já všem moc děkuji za účast na dnešním jednání a přeji vám všem hezký podzim.